Granátek, rollered, toho zabijeme. Asi ne. jo, už. Ale mohli jsme trochu... to vyzkoušet. Pozor, hráč! Asi já... pony, asi pony! A. Ahoj, tady je Gravifoton a... Hitman. A vítáme vás u dalšího zápasu dvojic ve hře Ark the Survival of the Fittest. Bohužel, jak jsme zjistili, tak je to dobře obsazený zápas, ve kterém jsme teď přítomni. A máme jisté obavy, že jistý tým Purple Pony a Gio nás tady roznesou na kopitech, tak uvidíme. A kam půjdem? Někam sem? Nahoru přímo. Nebo by šlo, někam to by šlo. Jinam? Já bych... Je to daleko od bossu celkem. Ano, ano, ano. Pořád v kruhu. Přesně. Takže by to snad mohlo vyjít a doufejme, že to bude dál od agilnějších hráčů, kteří by po nás mohli jít rovnou od začátku. Tak. Tak jdeme? Mm-hmm. Já tam zatím na pobřeží nic nevidím, takže... Bude to končit někde na pomezí Redwoodu a Bažin. Možná. Takže by to chtělo nějak třeba spina. Tak šance je. A já teď koukám. Tady je někde, tímhle směrem se mi zdá, že je červený drop. Zkusíme je tam. Tady ten někde. Jo, tady. Už je dole. Jdem na jo. Věc. Jdeme na to. Jsem na dropu. Jo. Takže můžeme si vyrobit... Electric pod raketomet a grappling hook. Ano, ale... Zabijeme je v skutku mnoho. Tak další dropy tady dole na pláži, jo. Anebo něco zkusíme rovnou ochočit. Saberové jedině jsou. OK, možná lepší saber hrsti než... Ale ty a tady je další, pozor. A medvěd. Kde? Jako... Už jenom Tylakoleo. No nevím, dáme Tylakoleo. Pozor. Hmyz. Tak Saber jde po nás, tak začneme tím. Ale se Saberovou pomocí bychom už Tylakoleo složit mohli. Ou. Pokud nás tady nezadupe Paracer. Mhm. Já bohužel bojuju s hmyzem. Tak druhej. No, tak pokud ho zvládneš ochočit. No, tak teď ještě ne. Já tady odvádím. Snažím se, ale ne. Co tady zase další ještě? Mikroraptor. Jo. Na mě zaútočil. Tak, už mám, dobrý. Můžem. Tamhle je ten Tylakoleo. Body máme, no tak možná můžem. Zkusme to. Tak do začátku. Jako je to lepší než nic. Tamhle byl druhý Tylakoleo, nebo jsem viděl špatně? Co to kde? Je? Ne. Tak jsem měl vidění, to byl možná ten. Medvěd. Tam je. Akorát. A je dobrý, tak nic, tak zamordujem, ale potřebujeme další drop, tohle není dobrý. Potřebujem. Nemáme vybavení a... Na pláži je zelený, koukám. Aspoň tak. Budem muset... Na druhé straně je pak modrý. A červený další. Na druhé straně. Tak. Běžíme přímo? Myslíš na červený? A nebo no. Na zelený, ještě nejdřív. Jako na přímo se dropama si myslel. Já bych běžel. Tak já si vezmu Sabera v tom případě. Na Tylakoleo bych daleko nedoběh. Jo, já taky zůstanu, na čem jsem. Tak. Ve vodě je Spino. Karno, ten by se možná hodil. Až mi... Vydá nám tady drop. Takže... Hlídá drop, no tak. To je od něj milé.
Já drop vezmu. Tak ty vezmi to. A hele, máme ohnivé šípy a máme spinus. No, tak Baryonyx nebude. Nebo? Ne, dodělal ho. No. A... No. Není. Sakra. Am. Byl jsi dřív. Aaaa! Už se plavím. Na druhou stranu. Za červeným dropem. Dobře, tak jdem. Já teda uběhnu, co to jde. A ještě spike jsme dostali. Jo. To se hodí. Je tady Rexík. Nevím. To se mi úplně nechce. Spíš bych radši agilnější zvířata. Nevím, jak ty, zvlášť pokud budeme mít hráče, kteří s největší pravděpodobností budou hrát na C-čku. To, tak. Tak minimálně na leveling by ale... se hodit mohl. Případně ti brontové tady. Jo, tam je na mě moc mělko. Co děláš? Kdo? Ale Spino byl uvíznutý za Pachyrinosaurem. Tak já jsem byl překvapen. Ty nemáš zdravíčko. No, jsem se chtěl léčit, ale očividně to nezafungovalo. Na poslední chvíli jsem si to všiml. Ten modrý drop pak můžeme vzít. Ano. Máme lítacího Karna, koukám. A tady je další Spino, možná toho bych vzal. Myslíš to na druhé straně? Ne, ten, co je tady, přímo u nás. Tady někdo, jo, aha, už vidím. Tak ho vezmi ty. Jo, beru. Už je nahoře, běžím k dropu. Tak, víš. Toho Bronta ještě můžem zabít. Já jsem vlastně se pořádně nedíval, jak je to s tím kruhem. Pomaličku se blíží, ale Bronta bychom ještě stihnout mohli. Ok, tak jdem na to. Tamhle je dvojka nějaká. Pozor, co to je? Tady. No, je to nebezpečný. Saber, je to Saber. Tak pokud to je opravdu pouze Saber, no. No i když, kdyby to byl takový Gio, tak... Právě. Takový Saber by znamenal potíže. Přesně. Takže jdeme, já bych mi řekl, že bychom měli s sebou trošku hodit. Tady už jsme skoro v zóně. Čekej, co tam děláš? Levloval jsi? Jo, ještě tady byl jeden Bronto, takže... OK. Jsem ho chtěl vzít. Máme 767 bodů. Hodil jsem ty na jedničku. Jo, já přemýšlím, že bychom mohli zkusit možná jednoho Spinosaura trošku zvednout, aspoň na jednu. To by šlo. Úroveň. Až přeplojem teda, no. Ale ne! Je tady... Co pak? Je tady ten... Baryonyx. Ano. A zhodil. Jo. Au. Mám ho vzít? Já ho radši vezmu, hele. Hodit tak. Se může. Dobře, přeskakuju na Baryonyxe. Jdeme. Já přeskočím na ty... Tady uklove mě tady teror ptá. Ale s dovolením dám aspoň na jedničku, abych nebyl úplně na samém začátku. A teď kudy? Docela dost mrtvých zvířat tady je. Na té pláži jde sem. Nějaký podezřelý. Co to je? Mrtvý medvěd, mrtvý paracer. Hele, tady ale ta dvojka je ve vodě. Jestli vidím dobře, co to je? Kde? No to je náš. No. Já si říkám, o čem mluvíš. Že žádnou dvojku nevidím. Jak daleko jsme, no? To kousíček. Musíme. Jsme. Musíme se hejbnout teda.
A ten leveling by to chtělo zrychlit. Ježiš, co tam děláš? Pojďte, pojďte. Tak, hodil jsem asi vyhýl všem. Tady je trojka Saber už. No právě. Dám přes co, Red Bull. Víš co, tak já si dám toho. Ok. Dva. Tři. Nezůstaň pozadu moc. Běžím. Jo, vedeš. Pojďte. Jdeme, přátelé, jdeme. Teď jsem si uvědomil, že jsem tam možná viděl medvěda, tak možná jsme no, měli vzít. No medvěda, jak jsem viděl, už spoustu. Jo, nechtěl si. Spoustu jich zabil. Jo, ok. Bože, tam bude bažina, takže tam je otázka, jak by byl užitečný právě. Jestli by neplavali. S čím bojujete? Strike. Spoustou strikeů. No nějaký ten leveling je potřeba. To ano. Jinak asi mířím pomalu tady k tomu dropu, to bychom neměli vynechat. Červenýmu? Ano. Tady ten. Ne, tenhle ne. To byl ten Parasaurus, kterýho jsem zabíjel. A to je Pegomastax. To je Gali. Já to hezký. Vidím. Já se snažím čekám. Označit. Ale něco tady po mně jde. Tak, paráda. Jo, máme compound. Super. Ale musíme jít dál. Jdeme. Jak je na tom armáda celkem dobře? No. Diplodoka ještě. Ale to dáme. Ještě toho nahoře možná. Ale. Zrovna mě odhodil. Ale musím říct, že mi to trošku laguje teda. Nevím, tak jestli je problém. Říkám, že to není tak plynulý, jak obvykle. Jo. Mám. To bylo náš? Co? Karno. Kde? No, ten mrtvej. Aha. Byl. To vypadá. Něco nám zabilo Karna. Jo. Hele, dal jsem jednoho na dvojku. Ale nemůžu mu dát léčit, protože byl v cooldownu, takže musíme na to myslet. Kelovinu. Ano. Já bych to vzal tady horem. Tenhle vršek by přijde nějaký povědomí. Ano, tady jsme bídně zhynuli, napadeni pěkně rozkutáleným rolleretem. Seskočil jsem a najednou jsem byl mrtvý. Tak ale už nám stejně spadli. No. O, dva filoví tady jsou. Jeden tady, jeden nahoře. Jo, takže mám 100. Tak. Ten dragon jde nějak. Ten dragon je přímo za náma skoro. Bažině, přímo odkud jsme. Jo, tak. Jdeme správným směrem? No, pryč od jdeme pryč od draka, no, to je hlavní. Tady ještě tohle můžete zaútočit, my zatím si sebereme drop a já bych teď měl možná si připravit rocket launcher. Nemůžu, co? Že nemůžu střílet. No, proto jsem se bavil o medvědovi, že? Tak tohle. Hodil jsem druhýho spina na dvojku. Jo. Super. Posudem se ještě kus. Gradonark. Tady skoro nic není. Gio ho zabil na tohle. Čio. Gio? Ty jo, a kde byla ta smrt? Ať víme, odkud se máme držet. No, smrt bude daleko. Měli bychom jít v bažině
Ona smečka dvou sejbrů. Party, Dodo! No, já jsem byl překvapený, ono se to teď konspónuje. Ano, ale není taky žádná jsem si říkal, událost. Oznámení nebylo ani. Přesně. Jdem po tom modrým. Tady. Dobře. Možná to je jenom chyba. Máme všechno zatím. Jo. Paracer. O, Barry. Možná čas přesedlat. Ano. Dobře. V tom případě my se zatím tady postaráme o Paracera. S dovolením vylevluju. Jo, jo. Teď otázka, jestli ještě tohle bychom mohli zvládnout. No tak ty zvládni tamty, já tady zvládnu tohle. Rozdělíme síly. Super. Pozor, ta trojka to je co? To je ten Sabre. To je Dragon, to je Dragon tady. To, co oni jsem označil. Oni mají Sabre a Draka, ok. Takže máš připravený ten Rocket Launcher? Mám všechno. Jo, tak že jsem vůbec zapochyboval. Nejdeš k tomu zelenému drop? Půjdu, ale viděl jsem příležitost levelingu. Dobře no. Ale je to, už vidím draka, tak jako nevím, jestli to byl dobrý nápad. Už běží, už já běží. Už běžím zpátky. No ale to už teď, to už toho to moc neuděláme. A on po nás nejde. No. No, nejde. Zalekl se. Možná. No tady máme nějakou armádku. Sarku. Máme spěná jednou trojku. Trošku jsem zabudoval teda. Zaučtoval s našimi tokeny. Ok. Na ty sarky pozor, že jo. Když jsou ve vodě, tak je to rychlý to není proces. Ale teďka jsem na souši. Ano. Pozor. Trošku nás to tady obkličuje. Což se mi úplně nelíbí. Majtila Kolea. A opici a Megatherium. A z Bacha tady mají. Tak zautočíme, nebo. A mohli jsme nejdřív je osolit a. Oni utekli, nechali nám tady zvířata jako zákusek. A já si nespíš. Ale pozor. Opici. Ty lakolista? Nebo opice? Nechal se vyhodit a hráč tady někde byl, ale dobrý. Oslabili jsme ho. Koukám. Ale nevidím. Koukám a nevidím, ale teď měli bychom si dávat pozor na pasti, dráčka? Na... no já se obávám, přesně. Tohoto, to je tenhle, ale... Capro, Suchus. S ovládaným barem, jo? Ty jdeš po nich? Já jdu po tom nechal? Barem. Mimo, jo? Se vším. Ne, já jsem tady, oni jdou po tom Kaprovi. No to já vím. Ale ne. Mimo zónu. Všichni byli mimo zónu, teď jsme totálně, já myslel, že tam seš ty, že je vedeš. Že jsi ne, měl takový... Dělej. To nebylo dobrý. Pozor. Odkud? Prostřeluje. Nepříjemný to nepřítel, může nás schodit. Barry, kam jdete? Nechoďte nikam. Měli bychom se dostat... Pozor, je tady drak. Ale který... mrtvej drak. Ne. Jo, jdeme. Hráč, drak je to med hráč. Tak, schytal jsem zásah a zabil hráče. Tak,
Granátek, rollered, toho zabijeme. Asi ne. jo, už. Ale mohli jsme trochu... to vyzkoušet. Pozor, hráč! Asi já... pony, asi pony! A hajzl. Pony. C4. No jo. Já jsem zdravý. Tady! Pozor! Ne, to je raket, plamen, má plamen. Tak pryč, protože já jsem teď, musíme prchat. Ale, tady. Ne, skáče za tebou Gio a já hořím. Já utíkám. Utíkej. Dělej. Musíme přeskupit. No máme to 2500. No, ale to jsme doskupili. Řekl bych spíš. Tak aspoň zbraně, co jsme získali. Pozor, tady vidím, že je hodně trojek. To jsou ono, co jsou ti dva. Přebím zbraně, co jsem dostal. Pozor! Rychle! Jo, mám. Jsem. Baryonyx je ovládanej. Tady. Oooo! Do prčic! Byli. Grilluju. Kde? Já? To jsem já. Baryonyx! Je mrtvej? Zkouším ho ochočit. Ne, jsem mrtvej! Co to bylo? Já jsem neviděl mám něco. Brnění. Vzal jsem tvoje brnění. Jo, super. Já jsem vůbec neviděl, kde byl ten hráč, který mě zabil. A jak. Ale byl jsem hodně ublížený. Jo. Já jsem bohužel měl ten raketomet a automaticky jsem zmáčknul, když jsem byl sundaný. Kdybys mi ochočil něco, tak bych byl rád, ale chápu, tady že teď... Kapra, chápu. No tady. Říkám, že chápu, jakože když ne. No, to je super. No, super. Tak se připrav na tohle. Pozor, možná tě bude chtít omráčit, takže máš jen tak mimochodem... O, oh, to by bylo fajn! Pozor, za tebou! Už je to tady! Oh. No to nerozdejcháš. Dělej! Bojuju. Odstřel ho! Já vím, ale já nechci odstřelit sebe. Ať! Super, Gio, dělej! Pozor! Pozor! Ne, to asi nedáš, ale dobrý! Super! Aaaaaaah! Co? To bylo hrozně rychlý. Ale dobře si zabojoval. I love this game. Bohužel my ti nemůžeme odpovídat. Jo, mají 8 zabití, no, tak překvapivě. Ale tak zajímavá hra, já si myslím, že to stálo za to.